God had said, my dear Arjuna, because you are never envious of me, I shall impart to you this most confidential knowledge and realization, knowing which you shall be relieved of the miseries of material existence. Nejvyšší Pán o svém božství pravil, můj milý Arjuno, jelikož mi nikdy nezávidíš, vyjevím ti toto nejdůvěrnější poznání a jeho realizaci. A jakmile je poznáš, budeš zbaven strastí hmotné existence. Purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. As a devotee hears more and more about the Supreme Lord, he becomes enlightened. Překlad, význam. S tím, jak je oddaný stále více naslouchá o nejvyšším Pánu, se dostavuje osvícení. This hearing process is recommended in the Srimad Bhagavatam, quote, the messages of the Supreme Personality of Godhead are full of potencies, and these potencies can be realized if topics regarding the Supreme Godhead are discussed amongst devotees. Toto naslouchání doporučuje Srimad Bhagavatam. Poselství nejvyšší osobnosti božství jsou velmi působivá a jejich sílu lze pocítit, jsou-li náměty o nejvyšším Pánu probírány mezi oddanými. This cannot be achieved by the association of mental speculators or academic scholars, for it is realized knowledge. Ve společnosti spekulantů nebo akademických učenců toto není možné docílit, neboť se jedná o realizované poznání. The devotees are constantly engaged in the Supreme Lord's service. Oddaní neustále slouží nejvyššímu. The Lord understands the mentality and sincerity of a particular living entity who is engaged in Krishna consciousness and gives him the intelligence to understand the science of Krishna in the association of devotees. Pán zná smýšlení a upřímnost živé bytosti, která rozvíjí vědomí Krishny a obdaří inteligenci, aby pochopila vědu o Krishnovi ve společnosti oddaných. Discussion of Krishna is very potent, and if a fortunate person has such association and tries to assimilate the knowledge, then he will surely make advancement towards spiritual realization. Rozhovory o Krishnovi jsou velmi působivé a šťastlivec, který je v takové společnosti a vyvíjí snahu osvojit si toto poznání, bude jistě kráčet k duchovní realizaci. Lord Krishna, in order to encourage Arjuna to higher and higher elevation in his potent service, describes in this 9th chapter matters more confidential than any he has already disclosed. Pán chce povzbudit Arjunu k dosažení postupně vyšších a vyšších úrovní v nesmírně účinné službě jemu. V 9. kapitole proto Krishna popisuje ještě důvěrnější témata, než jaká doposud vyjevil. The very beginning of Bhagavad Gita, the first chapter, is more or less an introduction to the rest of the book, and in the 2nd and 3rd chapters, spiritual knowledge described is called confidential. Úplný začátek Bhagavad Gity, 1. kapitola, je víceméně úvodem k celé knize. 2. a 3. kapitola pak líčí důvěrné duchovní poznání. Topics discussed in the 7th and 8th chapters are specifically related to devotional service, and because they bring enlightenment in Krishna consciousness, they are called more confidential. Náměty 7. a 8. kapitoly se zvláště vztahují k oddané službě a jelikož přinášejí osvícení na úrovni vědomí Krishny, jsou důvěrnější. But the matters which are described in the 9th chapter deal with unalloyed pure devotion. Téma popsané v 9. kapitole se však týká čisté oddanosti a proto je nejdůvěrnější. Therefore, this is called the most confidential. Proto je nejdůvěrnější. One who is situated in the most confidential knowledge of Krishna is naturally transcendental. He therefore has no material pangs, although he is in the material world. Ten, kdo pronikl do nejdůvěrnějšího poznání o Krishnovi, je přirozeně transcendentální, i když je v hmotném světě, nezakouší žádné hmotné bolesti. In the Bhakti Rasamrita Sindhu, it is said that although one who has a sincere desire to render loving service to the Supreme Lord is situated in the constitutional state of material existence, he is to be considered liberated. V Bhakti Rasamrita Sindhu stojí, že toho, kdo má upřímnou touhu s láskou sloužit nejvyššímu Pánu, je třeba považovat za osvobozeného, třeba že se nachází v podmíněném stavu hmotné existence.
Similarly, we shall find in the Bhagavad Gita, 10th chapter, that anyone who is engaged in that way is a liberated person. To, že každý, kdo je takto jedná, je osvobozenou osobou, se dočteme rovněž v 10. kapitole Bhagavad Gity. Now this first verse has special significance. Tento verš má zvláštní význam. The words idam jnanam, this knowledge, refer to pure devotional service, which consists of 9 different activities: hearing, chanting, remembering, serving, worshipping, praying, obeying, maintaining friendship, and surrendering everything. Slova idam jnanam, toto poznání, poukazují na čistou oddanou službu, která zahrnuje 9 různých činností: naslouchání, zpívání, vzpomínání, sloužení, uctívání, pronášení modliteb, plnění pokynů, pěstování přátelství a odevzdání všeho. By the practice of these 9 elements of devotional service, one is elevated to spiritual consciousness, Krishna consciousness. Jejich neustále provádění umožňuje dosáhnout úrovně duchovního vědomí, vědomí Krishny. When one's heart is thus cleared of material contamination, one can understand the science of Krishna. Jakmile je srdce takto zbaveno hmotného znečištění, je možné porozumět vědě o Krishnovi. Simply to understand that a living entity is not material is not sufficient. Chápat, že živá bytost není hmotná, je nedostačující. That may be the beginning of spiritual realization, but one should recognize the difference between activities of the body and the spiritual activities of one who understands that he is not the body. Může to být začátkem duchovního vnímání, ale je třeba poznat rozdíl mezi činnostmi těla a duchovními činnostmi živé bytosti, která chápe, že není tělem. In the 7th chapter, we have already discussed the opulent potency of the Supreme Personality of Godhead, his different energies, the inferior and superior natures, and all this material manifestation. V 7. kapitole jsme již hovořili o vznešené moci nejvyššího pána, jeho různých energiích, nižší a vyšší přirozenosti a celém tomto hmotném projevu. Now in chapter 9, the glories of the Lord will be delineated. Nyní v 9. kapitole bude vylíčena pánova sláva. The Sanskrit word anusuyave in this verse is also very significant. V tomto verši je také významné sanskritské slovo anusuyave. Generally the commentators, even if they are highly scholarly, are all envious of Krishna, the Supreme Personality of Godhead. Autoři komentářů, i když jsou vysoce vzdělaní, běžně chovají vůči Krishnovi, nejvyšší osobnosti božství, závist. Even the most erudite scholars write on Bhagavad Gita very inaccurately. I ti největší učenci vykládají Bhagavad Gitu zkresleně. Because they are envious of Krishna, their commentaries are useless. Jelikož Krishnovi závidí, jejich komentáře jsou bezcenné. The commentaries given by devotees of the Lord are bona fide. Autorizované jsou naproti tomu komentáře pánových oddaných. No one can explain Bhagavad Gita or give perfect knowledge of Krishna if he is envious. Nikdo nemůže vysvětlit Bhagavad Gitu nebo předat dokonalé poznání o Krishnovi, když je závistivý a nesnášenlivý. One who criticizes the character of Krishna without knowing him is a fool. Každý, kdo kritizuje povahu Krishny, aniž by ho doopravdy znal, je hlupák. So such commentaries should be very carefully avoided. Na komentáře takových lidí si je třeba vždy dávat velký pozor a stranit se jich. For one who understands that Krishna is the Supreme Personality of Godhead, the pure and transcendental personality, these chapters will be very beneficial. Tomu, kdo ví, že Krishna je nejvyšší osobnost božství, čistá a transcendentální osobnost, přinesou tyto kapitoly velký užitek. Shri Bhagavan Vacha idam chute guyatamam pravaksham yanasuyave jnanam vijnanam sahitam yajgyatva mokshase shabad. So the part that appeals to us at this time is to be relieved from the miseries of material existence. Takže tady je popsáno osvobození z utrpení materiální existence. Because we're seeing more and more the miseries of material existence. Protože my vidíme čím dál více utrpení materiální existenci. The facade of happiness and
without any cares is being taken away. Tak ta vnější fasáda toho štěstí a bezstarostnosti je najednou dána pryč. And even in situations where it becomes more and more troublesome, the devotee makes more and more advancement. Takže i v těch situacích, které se stávají čím dál těžší, tak oddaný z toho získává pokrok. Because the devotee is trained how to see happiness and distress. Protože oddaný je trénovaný, jak vidět štěstí a neštěstí. When he's given a happy situation, then he offers it to Krishna and thanks Krishna. Když je umístěný do příznivé situace, tak děkuje Krishnovi. Thinking himself unworthy. A považuje se za nehodné tomu. And when distresses come, he prays to Krishna more fervently to be sheltered at his lotus feet. A když se nachází v neštěstí, tak taky bere útočiště u Krishnovy lotosových nohou. So in both situations, he makes advancement. Takže v obou situacích dělá pokrok. It's like an expert businessman who knows the stock market very well. When the stocks go up, then he sells, and when the stocks go down, he buys, and in both ways he makes profit. Takže stejně jako expertní businessman, který zná kurzy, tak když jdou kurzy nahoru, tak prodává, a když jdou dolů, tak se z toho zbavuje. Tak taky dělá pokrok. Doesn't matter to him whether the market goes up or down. He knows how to make profit in both circumstances. Takže nezáleží na tom trhu, jestli jde nahoru nebo dolů, on ví, jak využít obou situací. Therefore Krishna says, Matra sparshast konteya shitoshna sukutukata agama paino nijastang tiksha. The non-permanent appearance of happiness and distress, heat and cold, the winter and summer seasons arise from sense perception. One must learn to tolerate them without being disturbed. Takže Krishna říká v Bhagavad Gita, že dočasné příchody štěstí a neštěstí, zima, tepla, střídání ročních období, tak přicházejí a osoba by se měla naučit tyhle nepříjemnosti snášet. And the devotee he's characterized by he accepts the 6 qualities of the 6 types of activities which are favorable for devotional service. Takže pro daného je příznačné, že začíná si osvojovat 6 vlastností nebo 6 činností, které jsou příznivé pro rozvoj dané služby. Enthusiasm, determination, patience, etc. Odhodlání, entuziasmus, odhodlanost, trpělivost a tak dále. He's trained to control his mind and to fix his mind on Krishna. Je trénovaný, jak fixovat svůj mysl na Krishnu. Savai manat Krishna padara vindai. He's already practiced so that when difficulties come, he knows how to engage his mind in thinking of Krishna. Takže on to praktikuje a když přijdou nepříjemnosti, tak on ví, jak upnout mysl na Krishnu. How does he do that? Well, he's practiced to always live with devotees. Therefore, he knows that if I'm always living with devotees, then I'll always be able to keep my mind on Krishna. Takže on to praktikuje tím, že žije ve společnosti oddaných a ví, že pokud budu žít ve společnosti oddaných, tak budu schopen kontrolovat svůj mysl a upřít na Krishnu. If I live with devotees, someone will always have a few rounds to chant. Takže když budu žít ve společnosti oddaných, tak budu zpívat taky pořád nějaký kola. Somebody will be chanting Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. I have to finish my rounds. Vždycky tady bude někdo, kdo bude zpívat svoje kola a bude říkat, musím dokončit svoje kolečka. So he'll be hearing the Hare Krishna mantra, and that's Krishna. Takže tímhle budeme naslouchat Hare Krishna mantru a to je Krishna. Someone will always come by and say, Prabhu, here's some prasadam for you, Maha. Tak někdo přijde a donese Mahaprasadam a řekne, tady je Mahaprasadam, Prabhu. That's also Krishna. To je taky Krishna. And the deity is always making himself available in his beautiful Archa Vigraha form.
Takže božstva jsou taky dostupná tím, že jsou krásně ozdobená ve svojí arča vigraha podobě. That's also Krishna. To je taky Krishna. And people will always be inquiring to learn, to understand the science of Krishna, and that preaching is also Krishna. A budou tady neustále lidé, kteří se budou dotazovat na vědomí Krishny a bude možnost kázat. Whereas by associating with non-devotees, they're always discussing material things, meditating on material things, eating material things, etc. A tím, že se sdružujeme s materialisty, tak jsou tam diskuze o materiálních věcech, myšlení na materiální věci a pojídání materiálních věcí. So then we'll forget Krishna. A tím zapomeneme na Krishnu. Here the word anusuyave, meaning that you're never envious of me, is very important. Tady to slovo anusuyave je velice důležité a znamená to, že mi nikdy nezávidíš. Envy means I don't like that someone else is in a higher position than me. Závist znamená, že nemůžeme snést, že se někdo nachází ve vyšším postavení než my. I don't mind if people are in lower positions. Já mám rád, když jsou lidé v nízkých pozicích. That I'm not envious of them. Tím nezávidím. I just beat them with a stick. Ty jenom biju holí. Everything's all right. A všechno je v pořádku. Because I'm in a superior position. I can be very kind to them. Protože jsem v nadřazeném postavení, tak můžu k ním být velice laskavý. Sometimes I give them salaries, and sometimes I may even give them some gifts. Někdy jim dám peníze nebo nějaké dárky. But it's those people that are in the higher position that I have a hard time with. Ale mám těžkosti s těma lidma, kteří jsou nade mnou. It bothers me that someone is getting more facilities or more of anything than me. It's more of anything desirable than me. A nemůžu snést, že někdo má více toho, po čem já toužím. If they get more fame, since fame is desirable, then it bothers me. Takže když oni získávají větší slávu než já, tak mám z toho problém. In other words, if people are praising someone else and saying how wonderful he is, it really bothers me. Takže to, že někdo oslavuje je a oslavuje je, tak jsem z toho mám problémy. Why does it bother me? A proč mám tyhle těžkosti? Because they should be discussing about me. Protože ta diskuze by měla probíhat o mně. Why are they wasting time discussing about this other person? Proč oni ztrácejí čas mluvením o jiných osobách? Don't they realize that I'm more glorious than the other one? Nerealizují, že jsem slavnější než oni? They're such fools. Jsou takoví hlupáci. It makes me angry. Přivádí mě do hněvu. So I have to do something about this. It's my duty. Takže mojí povinností je s tím něco udělat. I can't allow this nonsense to go on. Nemůžu dovolit, aby pokračovali takové nesmysly. So in the case of Krishna, when people are envious of Krishna, they can't stand that he should be glorified. Takže co se týká Krishny, tak lidé nemůžou snést, že to je osoba, která by měla být oslavována. They don't like it. Nemají to rádi. They become angry. Hněvají se. Like Hiranyakashipu. When Prahlad was asked by his father said, "My dear Prahlad, where do you get your strength? How do you have all this power?" Stejně jako Hiranyakashipu a Prahlad Maharaj, když se ho Hiranyakashipu zeptal, odkud bereš veškerou tuhle sílu. Prahlad said, I get my strength from the same place you do, Father. Prahlad říká, získávám ji ze stejného zdroje jako ty. From God, Krishna. Od Boha, Krishny. And Hiranyakashipu became furious. A Hiranyakashipu byl stoupen rozčílený. How can you say that someone's more powerful than me? Jak můžeš říct, že někdo je mocnější než já? Don't you know that when I simply move my eyebrows, the demigods tremble in fear? Nevíš snad, že když pohnu svým obočím, tak polobozy se chvějí strachy? Don't you know who I am? Nevíš, kdo já jsem? How powerful I am? Jak jsem mocný? How could God be more powerful than me? Jak může být Bůh mocnější než já? He was envious. Byl závistivý. Therefore he could not receive this transcendental confidential knowledge and realization from his son. Proto nemohl
mohl získat tohle transcendentální poznání a realizaci od svého syna. Actually, he should have. Ve skutečnosti by mohl. He should have with folded hands. Mohl by to udělat se spjatýma rukama. He should have with folded hands offered his obeisances to his father and his son and offered to become his disciple. Takže mohl by to udělat s těma sepjatýma rukama, kdyby dal poklony svému synu a stal se jeho žákem. But he was envious of his son and he was envious of Krishna. Ale byl závistivý vůči svému synu a vůči Krishnovi. So we have to perform our activities in life without being envious of Krishna. Takže musíme vykonávat své činnosti v životě takovým způsobem, abychom nezáviděli Krishnovi. When the chanting of Krishna's name is going on, we should encourage that and be very happy. Takže když zpívání svatého jména pokračuje, tak bychom byli být nadšení a neustále se v tom pozbuzovat a být šťastní. When devotees are discussing the glories of Krishna, we should be very joyful. Takže když oddaní vyprávějí o slávách Krishny, tak bychom byli z toho být radostní. We should be very happy to bow down before the Lord. Měli bychom být šťastní se klanět před Pánem. If we find it very difficult to bow down before the Lord, it's a sign that we still have some envy in our hearts. Když máte těžkosti s klaněním se před Pánem, tak to znamená, že tam ještě nějaká závist v srdci. If we have a hard time chanting our rounds, it means we still have some envy in our hearts. Takže když máme těžkosti se zpíváním našich kol, tak to je taky znak závisti. And so that envy, how to get rid of it? Takže tahle závist, jak se jí zbavit? To get rid of it by performing these 9 processes of devotional service. Je to možné vykonáváním 9 procesů dané služby. They will surely purify one. Tyhle procesy určitě zajisté očistí osobu. And this is the devotee's life, these 9 processes of devotional service. Život oddaného je těchto 9 způsobů oddané služby. The materialists also follow these 9 processes. Materialisté také následují těchto 9 procesů. But they leave out Vishnu. Ale bez Vishnua. They also are very interested in hearing. Oni se také velice zajímají o naslouchání. But they don't like to hear about Vishnu. Ale nemají rádi naslouchání o Vishnuovi. And they like to chant. Také rádi zpívají. But not about Vishnu. Ale ne o Vishnuovi. And remember. A vzpomínání. But not Vishnu. Ale ne Vishnua. Hearing, chanting, remembering, worshiping. They also like to worship, but not Vishnu. Také rádi uctívají, ale ne Vishnua. They don't like to see his form, but they like to see other forms. Neradi vidí jeho podobu, ale jiné podoby. And they worship those forms. A uctívají tyto podoby. They decorate them and they put them on their walls and they meditate on them with fixed intelligence, just like samadhi. Zdobí je, dávají je na zdi, meditují je a je to jako stav samadhi. And hearing, chanting, remembering, worshiping, what is it? Worshiping the lotus feet, serving, yeah, they do that. Takže uctívání dokonce je... Yeah, lotus feet. Ne lotosových nohou. Stinky feet. But that's all right. They're willing to undergo the austerity. Takže nějakých špinavých nohou a páchnoucích nohou. A neradi vykonávají odříkání. Yeah, they also have to undergo austerities Oni ale také musí. For getting what they want. Proto, aby získali to, co chtějí, také se musí podrobovat určitému odříkání. But they never get love of Krishna. Ale nikdy nezískají lásku ke Krishnovi. They simply get birth and death and old age and disease. Získají jenom zrození, smrt, stáří a nemoci. And unlimited anxiety. A neomezenou úzkost. No end to their anxiety. Není vůbec hranice téhle úzkosti. By not surrendering to Krishna, they have entered into the realm of unlimited increasing anxiety. Tím, že se neodevzdávají Krishnovi, tak vstupují do království nekončící bez hranic úzkosti. To the degree that they will not surrender to Krishna. Do té míry, do které se nechtějí odevzdat. And to the degree that one surrenders to Krishna, then
his anxiety diminishes and his happiness increases. Do té míry, do které se odevzdávají, tak jejich štěstí vzrůstá a neštěstí se snižuje. It's called an inverse relationship. To se nazývá nepřímá úměra. When the anxiety goes down, the happiness goes up. Když jde úzkost dolů, tak štěstí jde nahoru. And when anxiety goes up, then happiness goes down. A naopak. And when we serve Krishna, our happiness increases and our anxiety goes down. Když sloužíme Krishnovi, tak naše štěstí se zvětšuje a úzkost se snižuje. And when we forget Krishna, then our anxiety increases and our happiness decreases. Když zapomeneme na Krishnu, tak naše neštěstí se zvětšuje a štěstí jde dolů. So we should always chant Hare Krishna. Že vždycky bychom měli zpívat Hare Krishna. All the time. Neustále. Then we won't have anxieties. Potom nebudeme mít žádné úzkost. And even though we cannot, at our present time, follow the six Goswamis, but we should worship their example of reducing their eating and sleeping and other activities. Takže když v současném stavu nejsme schopni následovat těch 6 Goswamis, tak bychom měli uctívat ten jejich příklad, že snižovali jedení, spaní. Even if we cannot perform it ourselves, we shouldn't be envious of their example. Takže i když nejsme to schopni provádět sami, tak nikdy bychom neměli být závidět tomuto příkladu. Yes, we're aspiring. We hope that someday by their blessings we'll also be able to engage in more devotional service. Můžeme jenom doufat, že jednou jejich milostí a jejich požehnáním budeme schopni vykonávat takovou danou službu. So Krishna consciousness is the most valuable jewel. Vědomí Krishny je nejcennější drahokam. And it's only appreciated, however, by the devotees. A může být oceněno pouze oddanými. And therefore Krishna is very fond of his devotees. Proto Krishna má velice rád své oddané. Kaunteya pratijani name bhakta pranashati. He always gives protection to his devotees. Vždycky je ochraňuje. And so Krishna reveals this most confidential knowledge to the devotees. Vyjevuje jim nejdůvěrnější poznání. Are there any questions? Nějaké otázky? Yes, there is such a thing as spiritual anxiety. Takže existuje taky jako něco duchovní úzkost. Spiritual anxiety is not like material anxiety. Duchovní úzkost není stejná jako materiální. Spiritual anxiety is actually transcendental ecstasy. Duchovní úzkost je ve skutečnosti transcendentální extáze. Whereas material anxiety is full of misery. Když to materiální úzkost je plná utrpení. It's real misery. Je to skutečné utrpení. So transcendental anxiety may look like material anxiety, but it's not. Takže transcendentální úzkost může vypadat jako materiální, ale není tomu tak. They're actually in great ecstasy. Je to ve skutečnosti velká extáze.
it's hard for a materialistic person to understand that. Je to velice těžké pro materialisty pochopit. Because he can't understand anything spiritual. Protože on nemůže nic takového, nic duchovního chápat. If you tell him, well, when the Krishna left the gopis, they were in transcendental anxiety. Když jim řeknete, když Krishna opustil gopie, tak byli v transcendentální úzkosti. But it was actually blissful. Ale ve skutečnosti byli blažené. It will be difficult for them to understand. Že budou mít těžkosti to pochopit. Although they have some idea, they have a saying, absence makes the heart grow fonder. Takže Absence ta nepřítomnost makes the heart grow fonder. When people are separated from each other, then they become more fond of each other. Takže to rozloučení způsobuje, že se lidé budou mít více rádi. So they have a little idea. Oni mají jenom malou představu o tom. But in devotional service, even things like dreadful situations become impetuses for ecstatic love. Takže v dané službě i takové těžké situace jsou podnětem pro intenzivní lásku. The goal is to increase one's love and service for Krishna. Cílem je zvětšit lásku a oddanost ke Krishnovi. And therefore, whatever that it takes to accomplish that, the devotee is happy to accept it. Takže cokoliv to stojí, tak oddaný je schopen to přijmout. Bhaktivinoda Thakur says, when I experience tribulations in the course of my devotional service, I take it as a great joy. Bhaktivinoda Thakur říká, že když zažívám těžkosti v oddané službě, tak to beru jako velkou radost. Because the devotee knows that this is a very difficult thing that I'm going through, but it's giving Krishna pleasure that I'm trying, therefore I'll continue. Protože oddaný ví, že teďkom to, co zažívám, je těžké, ale těší to Krishnu, tak proto je schopný pokračovat. For example, in the material world, say a young man, he wants to impress a young lady, so he buys some flowers and he carries them for miles and brings them to her. Že v materiálním světě, když se nějaký mladý muž okouzlí ženu, tak koupí květiny a donese jí to. Someone may say to him, what did you do today? Well, I walked 3 miles and I took some flowers to this girl. Když se někdo zeptá, tak on řekne, já jsem musel ujít několik mil, utrhl jsem tyhle květiny a ty to nesu ty dívce. Someone may say, 3 miles, that must have been horrible. Někdo řekne 3 mile, to je strašné. He says, no, it wasn't horrible at all. On říká, ale pro mě to nebyl žádný problém. I was practically dancing. Prakticky jsem přitom tancoval. Because when there's some love, then it changes the whole activity from being misery to being pleasure. Že když je tam nějaká láska, tak okamžitě to mění veškerou tu činnost, která je utrpením na radost. Therefore, because the devotee is feeling love for Krishna, therefore even the activity of anxiety or something like that, it becomes very ecstatic. Takže když oddaní zažívají těžkosti, tak všechna ta veškerá úzkost a strach se najednou mění v radost. Because Krishna is the center of the anxiety. Protože Krishna je středem té úzkosti. It's not that he's forgetting Krishna. Není tak, že oni zapomínají na Krishnu. So in our anxiety, if we remember Krishna, then it will be transcendental. Takže jestliže vzpomínáme na Krishnu, tak ta úzkost je transcendentální. But if in our anxiety we forget Krishna, then it's material. Ale když během té úzkosti zapomeneme na Krishnu, tak je to materiální. That's the difference. To je rozdíl. Any other questions? Does it mean when devotees have some troubles with behavior with each other, does it mean that even they have some depressions or some other things?
Is it also anxiety, material anxiety? Is it material or spiritual? Envy. Is it a material envy? Oh, envy, Yeah. or anxiety. Envy. Adding to. Is it sign of envy towards Krishna? When we have troubles with the other devotees. Maybe. Možná. It's not. We shouldn't be surprised. Neměli bychom být překvapeni. We've been envious of Krishna for a long time. Už jsme záviděli Krishnovi dlouho. We've been Krishna's competitor for a very, very long time. Byli jsme Krishnovým soupeřem už dlouhou dobu. And so there may still be some traces for sure. Takže určitě tam jsou nějaké stopy. And if we notice that there's I still have some envy towards Krishna, that's not surprising. A jestliže jsme si všimli, že tam je nějaká závist ještě vůči Krishnovi, tak není to nic překvapujícího. We shouldn't be surprised when we notice that we still have some impurities left. Neměli bychom být překvapeni, že ještě zjistíme, máme nějaké nečistoty, které tam zůstávají. Sometimes devotees, they say, I had this difficulty and I just can't understand it. Někdo rádi říká, já mám takový problém, já to vůbec nechápu. Why can't you understand it? Proč to nemůžeš pochopit? Yeah, or they say, I don't know how I could have had that difficulty. On říká, nechápu, proč mám tyhle těžkosti. Basically what they mean is I'm so advanced, I can't imagine that I would have acted on that level. V podstatě to znamená, že já si myslím, že jsem tak pokročilý, že už bych neměl být na téhle úrovni. Maybe you're not as advanced as you thought you were. A možná ty nejsi tak pokročilý, než si myslíš. So sometimes we're reminded that we're not as advanced as we thought we were. Takže někdy je nám připomenuto, že ještě nejsme na té úrovni, na které si myslíme. When we see we're overwhelmed sometimes by the material emotions, then we realize, I thought I was advanced, but maybe I'm not so advanced. Že když se přistíneme, že jsme zaplaveni materiální emocima, tak to nám připomíná, že ještě nejsme tak pokročilí, než si myslíme. But anyway, we should be humble and go on with our service. Nevadí, ale měli bychom být pokračovat a měli bychom být pokorní a pokračovat se svou službou. But don't be too surprised that we still have some material qualities. A nebýt tak překvapení, že máme ještě nějaké materiální nečistoty. Does that answer the question? Any other questions? Povídá to? During summer camp, Bhakti Maharaj said that when we don't chant holy name in the mood of child and we fully surrender child to mother, then this vibration is holy name, but it's not. Že to je svatý jméno, a není to. That it is only sound vibration, but not holy name. If we don't chant in this mood. So we should try to chant in that mood. Že měli bychom se snažit zpívat v té náladě. We can try to improve ourselves. Můžeš se snažit to zlepšit. We have so many faults. Máme tolik chyb. Our one saving grace is that our spiritual master is taking whatever faulty service we are trying to render and he's offering that to Krishna. Že naší jedinou jistotou je, že náš duchovní mistr přijímá veškerou tu snahu, kterou děláme a obětuje to Krishnovi. Otherwise we're hopeless. Jinak jsme ztraceni. Because we're not pure. Protože nejsme čistí. So we keep trying and keep praying. Že my se snažíme a modlíme. And Krishna is very kind. A Krishna je velice laskavý. Even though we may not chant very nicely, but he's very merciful and he sees that we're making some effort. Že i když dokonce nespíváme moc pěkně, tak on to vidí a
bere tu snahu. Rupa Goswami said, I don't even have any attraction at all to Krishna or Krishna's name or chanting. Rupa Goswami řekl, já nemám žádnou přitažlivost ke Krishnovi ani ke zpívání. And I don't even have a desire to attain attraction to Krishna. Já nemám ani touhu získat tu přitažlivost ke Krishnovi. And I don't even have a desire to develop a desire to have attraction to Krishna's holy name. A já nemám ani touhu získat touhu, abych mohl toužit a vykonávat. So he just went on, I don't have a desire. But he said somewhere there's a very little bit of a desire. To desire. Ale někde tam je alespoň ta špetka ty touhy, získat touhu, abychom měli tu touhu. He said, but that desire is also giving me pain. Ale ta malá troška mi způsobuje bolest. But still Krishna is so kind. Ale přesto Krishna je tak laskavý. That he takes that little bit of a desire and he accepts it. All right. He's trying to serve me. On bere aspoň tu trošku z té touhy a přijímá to a říká, on se snaží mi sloužit. Other questions? Okay, thank you very much. Bhagavad Gita as it is, ki jai.